Romové označovaní ovšem výhradně jako cikáni byli první Československou republikou uznáni jako národnostní menšina. Stát však vůči nim uplatňoval rakousko-uherský zákon o potulce z roku 1885 a věnoval jim přísnou pozornost. V roce 1927 byl přijat diskriminační zákon číslo 117 o potulných cikánech. Policie na jeho základě prováděla soupis všech kočovných i polokočovných Romů a posléze všech Romů na území státu a vystavovala jim takzvané cikánské legitimace. Ty obsahovaly mimo jiné i otisky všech 10 prstů. Romové je museli trvale nosit u sebe a prokazovat se jimi. Kočovníci navíc museli žádat o kočovnické listy, které pak znamenaly další omezení jejich života. Romové se v Československu stali neplnoprávnými občany, platili pro ně jiné zákony než pro ostatní. Toto je patrně jediná fotografie, která se zachovala z romské školy v Užhorodě. Postavili si ji sami Romové z peněz, které na ni vybrali v roce 1926.